policie opětovala střelbu, samozřejmě z krátkých zbraní, protože v tu dobu byli policisté někteří vevnitř a venku, kteří viděli pachatele, vyčkávali na tu dobu, aby byl víceméně odkrytý, protože on využíval ochozu k tomu, aby se nám tam vždycky skryl, takže došlo k použití zbraně ze strany policistů. Můžeme se domnívat, že pachatel dlouho zbraň upustil nebo odhodil. My to dneska ještě nemůžeme ani potvrdit, ani vyvrátit. Budeme vyhodnocovat samozřejmě záběry a všechny materiály, které budeme mít k dispozici. Ale myslím si, že i díky tomu, když se eliminoval potom ten prostor a služil se, protože mu zůstala zbraň, takzvaná brokovnice, která nemá velký dostřel a přitom, jak říkal kolega, že jsme se blížili už mezi k němu na ten ochoz, tak se rozhodl spáchat sebevraždu. I was completely taken off guard by this. I wasn't expecting this so close, especially to me. With me even being, I was on the same street as the police when they pulled up. Se divně blbě hrozně, protože jsem tady pedagog na DAMU, na divadelní fakultě a se svýma studentama jsme včera velmi silně prožívali to, co se dělo na fakultě filozofické. No, je to hrůza. Nemůžu vůbec mluvit. Jste takový ostražitější, byť jako nepředpokládám, že by něco takového se mělo opakovat, ale jako pocit to příjemný není, jako chodit po ulici a přemýšlet nad tím, co se stalo někomu, kdo naprosto bezelstně přijel do školy a v podstatě přemýšlel nad tím, že za dva dny jsou Vánoce.